Odrazit se stejnýma rukama a až budeš mít někde takhle ten pohyb, až se prostě budeš odrážet, tak tu ruku takhle dát k sobě. Jednu. Jo. Jenom, pravou. Jenom prostě se odrazíš a... Tak je. Jo. Tady se vlastně nedá nic dělat, protože tady většinu lidí jsou v partách a když se sem člověk přistěhuje jako já, tady nebydlím moc dlouho, tak vlastně nemá s kým chodit ven, nemá za kým, takže... Takový nudný, no. S Verným jsem se seznámil skrz parkour, že jsem je viděl venku a chtěl jsem se to naučit, přišel jsem za nima, jakoby za partou, za celou, co to skákali a začal jsem se s ním bavit. Až se budeš vlastně odrážet, tak se odráž do výšky, těma rukama dáme na sip, povytáhně vejš. Verný je fajn kluk, je to vtipný kluk, je to nejlepší kamarád, který ho mám. S ním prostě pohoda, dá se s ním smát, i když taky má svoje chvilky, to má jako každý, ale on nemá fakt velký ty chvilky. 3, 2, 1, Chám, já jsem dal tu ruku pryč. Dobrý. Marika, jdi sám bez nás. Já studuju na dopravce v Křimicích, na automechanikovi. A já nevím, co bude moje budoucnost. Asi ta automechaničina, no. Asi nic jiného nezbývá.